Toto i další videa mohla vzniknout jen díky mým členům. Jména těch z vyšších úrovní vidíte právě na obrazovce. Největší díky však patří samozřejmě mým fialovým ručičkám. Marku Darkovi, Lily Singh, Kapsa Danovi, Tesně, Markovu Pixelovi, nebo Pixeli? Moc krát děkuju, ale děkuju i vám, kteří pouze sledujete a dáte like. Já teďka překládám, respektive já teďka se akademicky zabývám Slendermanem. Mm-hmm. A tam psali o případu dívek. Ano, vím. Které se snažily zabít svou kamarádku. Mm-hmm. Ve stejném věku. A takhle. Oni zjistili, že, nebo oni ty dívky řekli, že to udělali pro Slendermana. Že jim to jako nařídil, nebo ne, nevím, jestli to přijím, no. A v tu chvíli, no je to najednou jako dobře, že se lidi začali zajímat o creepypasty, protože by jinak nebyli v takovém povědomí. Ale v tu chvíli tam byl jediný důvod, proč to udělali. A to jsou ty creepypasty, jo. Ne výchova, takže, no, ne společnost. A nikdo nezjistil, jako nikde... Nikdo nezabýval se tím, z jakého zázemí pocházejí, jaký mají predispozice, jaký jsou jako agresivní, jestli prostě jaký mají predispozice k agresi, jaký je prostředí, ve kterém vyrůstají, jestli je všechno u nich doma v pořádku. To nikdo neřešil. Řešilo se prostě jenom to, že... No, vysvětli mi teda... Jak to, že dneska už nikdo nezabíjí podle knížek nebo podle televize, ale je to většinou podle her. Jak to, že najednou ty velký, děsivý věci najednou nikoho neponoukají, když pořád existují? To je právě ta věc, jo, hele. Jsou dvě teorie, které prostě definují nějak tu lidskou agresi. Jedna říká to, že člověk je agresivní z vnitřních důvodů a... To jakože z těch vnitřních predispozic, z genetických jako vlastností. A to je prostě, dám příklad, že... Nějaká psychická porucha třeba myslíš? Nebo... Buď, přesně, že psychická porucha a většinou to máš prostě geneticky daný, že třeba pokud byl tvůj otec nějakým způsobem třeba jako otevřenější tomu násilí, takže ty budeš taky, nicméně. Jo. Pak je tam ta jakoby vnější teorie a to je to, že seš agresivní kvůli tvýmu prostředí. Mm-hmm. A že tam se zase na to váže strašně věcí. Že, a ta teorie v podstatě, že zkoumal to třeba Philip Zimbardo v tom vězení. Ano. A to ano. Je to, že on se snažil vyzkoumat, jestli jsou psychicky zdraví lidé schopní násilí. Ano. A právě já si myslím, že jako pravda někde mezi. Jo? Já si to taky myslím, že to jsou souběžný vlivy. Že samozřejmě, že takhle. Třeba tam zkoumali i teorii poslušnosti. Ano. A ve válce zabíjeli lidi z jednoho prostého důvodu, protože jim to nakázalo autorita a lidi jsou prostě lidi jsou zvyklí poslouchat. Přesně. A tam je ten problém, že teda lidé jsou zvyklí poslouchat, ale o tomhle teďka mluvit nechci. Já právě chci říct, že v té vnější teorii jsou to vždycky okolnosti, které tě nějakým způsobem ovlivní. Že no a právě já si myslím, že tady to mohl být ten podnět, který ty dívky jako popostrčil, že samozřejmě, nebo takhle, že buď to mohl být podnět, který viděli, že prostě se tomu Slendermanovi se prostě chtěli jako zavděčit nějakým způsobem a to, buď to udělali pro něj, nebo to bylo právě to, že si myslím, že buď třeba měli nějaký už to chování, jakože prostě měli to v sobě třeba. No. A takhle si jenom obhájili to chování. No jo, jasně, že... ale... chci říct? No, dopověz to. Chci odpovědět na tvoji otázku. Ty jsi mě ptal, no. Proč to vždycky jsou ty nejnovější technologie.
No, nebo trendy. Z úplně jednoho prostého důvodu. A to je proto, že jsou nám nejdostupnější. A protože jim některá část nerozumí. Přesně, a tím, že jsou noví, tak je strašně moc lidí, kteří jim nerozumí. Hmm. A když něco neznáš a nerozumíš tomu, tak tomu nevěříš, nedůvěřuješ to tomu. Jako by myslel nějaký příklad. Myslím si, že kdyby teďka někdo zemřel užíváním virtuální reality, tak by lidi neskoumali, jestli mu třeba nebylo, jako jestli neměl celý život problémy se srdcem a prostě zemřel na infarkt. Lidi budou hledat ten důvod, jestli náhodou ta virtuální realita nespůsobila to, že zemřel. Což na jednu stranu jako proč ne, jo, ale mělo by tam být i to B, no. Já jsem jenom chtěl říct, že ono, kolik těm holkám bylo? 12. Ono jako když ve 12 letech jdeš a někoho zabiješ kvůli Slendermanovi, jo, kdyby tomu věřili, tak už to jako napovídá, že jako asi předtím nebyli úplně v pohodě. Přesně. Jo, takže tam spíš ten Slenderman byl ten spouštěč, jak jsi říkal, než že by to byl důvod. Jo. Přesně. Ten prostředek zase, jo. Člověk, když se pro něco natchne, to si všimně, jako to si všimněte obecně jako ve vašem životě. Když se pro něco natchnete, tak vy začnete přizpůsobovat Razer okolnosti, co se vám dějou tomu vašemu snu, jo. Dám příklad. Je to úplně zase scestný, jo, ale nic jiného nenapadá. Buď scestnej. Je to teda pro starší publikum, ale představ si, že máš bratra a tobě se začne líbit jeho manželka. No. Tak ty se budeš snažit to svoje chování nějak obhájit. Budeš se snažit, jakoby, aby to nebylo na tebe. Ty začneš vidět, že ta manželka tě svádí vlastně. Nebo že on je kreten a nezaslouží si, že jo? Přesně. A já si myslím, že i v tomhle případě to mohlo být podobný, jo? Že oni prostě měli jakoby nějaký třeba predispozice k násilí. Hmm. V případě, že nebylo to s nima v pořádku, že třeba už byli trošku v hlavě nemocné. Já si myslím, že zase, dejme tomu, že měli nějaký sklony k násilí. Hmm. Ty víš, že to není dobře, tak si to nějak potřebuješ obhájit. No na druhou, ale pokud jsi psychopat, tak nepotřebuješ. Tam právě záleží na té míře, jak moc jsi mimo. Dobře, to je pravda. To je zase pravda. Udělali to dvě holky. Ale to je zajímavý, že byly dvě. Přesně, já nechci říct, že není pravděpodobný, že se sešly dva psychopati. No, tam je možný, jenom proč to skáču, tam je podle mě možný, že jedna z nich byla psychopat a druhá byla slabomyslná. Byla submisivní a nechala se ovládat. A ta se třeba nějakým způsobem to násilí jako potřebovala obhájit. Hmm. Takže to bych jako věřil, že Je to zvláštní tady tohleto propojování a je to samozřejmě velmi, velmi tenkej led. Samozřejmě určitá míra nějakého spolupachatelství tam být může, ale právě dost často bych to viděl spíš jako prostředek než důvod. Tady to někdo psal, že ono se to většinou svádí na ty knížky, televizi, hry, já nevím, prostě povídky a tak, kvůli tomu, že je to jednodušší, že se ty lidi nechtějí přiznat, že by mohl být problém ve výchově třeba. Jako, hele, kdyby televize řekla, 4 mladíci vešli do obchodu a chtěli tam prostě někoho, jako, že jo, odprásknout, měli těžký dětství, jejich rodiče je mlátili. Zajímalo by to někoho? Byl by to titul jako obrovský? Není lepší, 4 mladíci vešli a předtím, 4 roky předtím hráli Duma. Co když to napíšeš Half-Life Alyx způsobila první smrt. No, a je to tady, no. Jako to je ten problém. No, ale abychom se... Když by si někoho zabil, co by jakoby ty média na tobě našli? Nezohledňovali by fakt, dejme to, já nechci říkat, že jsi psychicky nemocný, ale dejme tomu, že máš prostě třeba schizofrenii a blablabla. Jasně, no. No, oni by řekli, že streamoval každý den a už mu z toho hráblo, streamování způsobuje labilní. Jaký obsah, jako točíš?
hororový příběhy, kde se tohle děje každý den. Všechny, No hele, ale abychom se... Pane bože, teď Kekel má prostě sklep plný kostí a ty ale ne, to neuvěří. Je to blázen, pane bože, zavolejte někdo sociálku. Ne, ale, hele, abychom Kekel, se... Kekel, já se tě snažím zavřít do vězení, pane bože, ale nikdo mi nevěří.